Avengers Assemble. Takže zdravím Flintry, vítám vás u dalšího videa. No a dneska to bude opět další tier list, ano. Tier listy bych taky z toho udělal nějakou tu sérii, kde prostě jednou za čas si udělám nějaký ten tier list. No a dneska tu máme teda Marvel tier list a bude to tier list obleků Kapitána Ameriky z MCU. Našel jsem teda tady nějaký tier list těch obleků, je tady, myslím, že bych měl být 11 a nejsou tu přímo jako od Steva Rogersa obleky, je tu i třeba John Walker nebo právě Sam. A šel bych s tím asi tak nějak, jak je to tady seřazený. A první oblek, který tu máme, oblek z First Avengera. No a to je asi ten nejlepší oblek z Kapitána Ameriky, který jsme kdy jako ve filmu viděli. Líbí se mi prostě, že takový kdyby prostě fakt jako takový jako ten vojenský vibe to má fakt jako. Je škoda teda, že ho neměl deal, že ho neměl aspoň teda v prvních Avengers. To by bylo možná lepší než ten oblek, který tam měl. Takže tenhle oblek rozhodně jde do S plus týru. Dále tu máme oblek z Winter Soldiera. No a Winter Soldier oblek, ten byl taky dobrý. Je takový jak kdyby jiný od toho předchozího. Že tady to je spíš takový jak kdyby špionský. Jo? Že tam ten byl takový jak kdyby prostě do války, tak tady ten je takový jak víc jako spy oblek. Jo, já jako ten oblek z toho Winter Soldiera úplně nemusím. Je dobrý teda, jo. To uznávám. Ale jako, že by to byl můj jako top oblek prostě z MCU celkově. To si nemyslím, ale u Kapa byl dost dobrý, takže bych ho dal do takového. Možná, nevím jestli úplně S, dám ho do Ačka. Protože byl dobrý, ale úplně jako nemá na ten oblek z First Avengera. Dál tu máme oblek z, myslím, že tady to je ze Civil Waru. Řekl bych, že ano. A ten oblek taky teda úplně nějak extra moc nemusím. Jo, jako byl dobrý, to jo. Ale že by to byl zase nějaký můj ten top oblek, to ne. Myslím, že to je i ten stejný, který používá potom Cap v Endgame. Nebo aspoň hodně podobný, když se na to podíváte. Tady je právě ten, myslím, že z Endgame tohle bude. Tak to je dost podobný. Takže tenhle oblek bych asi dal do takového možná, přemýšlím nad Ačkem nebo Bčkem. Možná asi takový Ačko taky. Pak je tu ten úplně jako první oblek, co v MCU Steve Rogers měl, a to je ten na tu show. A ten teda bude asi, já bych ho dal do Dčka, ale ten vypadá špatně a to byl asi takový jako záměr, že to nemá být přímo jako oficiální oblek, ale takovej spíš jako na tu stage. Takže úplně nedává smysl, že se z jediného supervojáka, který ho měli, rozhodli udělat prostě jako showmana. Takže ten oblek asi bych dal takový, no, Cčko možná. Jo, protože byl strašný, ale to byl takový podle mě jako záměr. Pak tu máme asi ten možná nejhorší oblek, a to je Capův oblek z prvních Avengers z roku 2012. A ten prostě je fakt jako, ne, ten se mi nelíbí vůbec. Je takový jako až moc komiksovej mi přijde. A prostě jako, prostě se mi jako nějak nelíbí. Hlavně ten Cap mě vypadá hrozně goofy, obzvlášť když má tu masku, já to zkusím tady někde najít. No, tady to prostě máte, to vypadá fakt jako strašně goofy s tou maskou. Takže tenhle oblek rozhodně za mě bude do D-tieru. Pak je tu oblek z Infinity War a ten jako já se moc nepamatuju, tady na něj není moc dobře vidět, takže já si to potřebuji ještě podívat jako. Jo, tady to jde krásně vidět a ten oblek jako líbí se mi, že je takový jako víc voničený, taky že tam má vyrvanou tu hvězdu. Je to, podle mě to je ten oblek z Civil Waru, jak měl, jenom se ho prostě tady tak jako upravil, potom jako odešel z Avengers. No a jo, ten je dobrý ten oblek, ten se mi líbí teda, jenom teda je škoda, že zrovna v tom filmu ještě neměl ten štít a musel mít takový ten štít z Wakandy, ten malej, takový divnej. Ono jako teda je to spíše zbraň, ale já ten štít považuji taky jako právě součást toho obleku, protože to je prostě jako k tomu kapitánovi důležitý. No ale tenhle oblek teda bych dal asi do možná takový, přemýšlím, já ho dám do Ačka asi, jo. No i když líbí se mi, no spíš do Ska, protože se mi rozhodně líbí víc než tady ty dva. Pak tu máme teda
ne Steve'a Rogersa, ale Johna Walkera s tím jeho oblekem, a ten jako furt je lepší než ten oblek z prvních Avengers, ale zase takový není jako, nemá to takový ten vibe toho kapitána Ameriky, reálně jedině podle toho štítu byste poznali, že to je kapitán, jo, ale aspoň je takový jiný, že jde vidět, že to je prostě jiná postava, což je možná i lepší teda, abych pravdu řekl zase. A přemýšlím, že bych ho dal možná do Bčka, nevím. Možná i když ne, asi do Cčka. On tam docela bude sedět k tomu obleku toho showmana. Takže tenhle oblek teda rozhodně pasuje do Cčka. Pak tu máme Sama Wilsona. A tenhle oblek se mi strašně líbí. On teď bude v tom novém kapitánovi teda mít takovej ten, jak kdyby víc jako oblek podobnej tomu Steve Rogersovi, který měl, což je podle mě škoda. Mně se rozhodně víc líbí tady ten právě modro-bílej. Ten je podle mě mnohonásobně lepší teda, abych jako byl upřímnej. No a teda ten bych dal asi do takovýho, nevím. Přemýšlím možná do Ačka. Asi do Ačka by to šlo, jo. Prostě je to fakt jako skvělej oblek. A je právě škoda, že ho nebude mít tady víc. Pak tu máme ten Origin Suit z First Avengera, který si právě vzal, když šel vysvobodit Buckyho, což teda je vlastně jenom prostě ten oblek z té stage, ale měl na něm navlečenou tu bundu, pak měl tu helmu. A ten je fakt jako skvělej, asi jeden z těch nejlepších jako origin obleků, co jsme v MCU kdy viděli. Jo, mně se líbí prostě to, jak tam má právě tu bundu přes to, že jde vidět, že to je prostě fakt jako takový ten origin. A tak. Takže ten bych dal asi, možná hele do S-ka by to šlo. Jo, protože tenhle oblek byl podle mě dost úžasný. Pak tu máme oblek z, to bude podle mě Endgame. Myslím, že jo, já to teda zkusím ověřit, ale řekl bych, že to bude oblek z Endgameu. Jo, myslím, že by to měl být on, já nevím teda. Ono asi úplně nezáleží, z jakého filmu to je, protože hodnotíme přímo ten oblek, ale myslím, že v Endgame nosil takovýhle oblek právě v tom finálním fightu. No a ten oblek teda bych dal asi možná, no, nevím. Jako, on to je snad ten stejný nebo aspoň hodně podobný, jako jsem říkal tomu z Civil Waru. Takže asi půjde na to samý místo. On to je dost možná je ten stejný, já myslím úplně nevidím teď takový rozdíl. Možná tam má nějaký detaily, ale to jako se těch dvou fotek těžko rozpoznáte. A poslední oblek, který tu máme, je teda oblek z, tady to je z Age of Ultron, a ten se mi hrozně líbí, protože je více podobný tomu z First Avengera a prostě se mi víc líbí, že je takový, kdyby více obrněný, bych řekl. Jo. Ten z prvních Avengers byla spíš taková jako teplákovka, když se na to podíváte, ale tady ten oblek vypadá mnohonásobně lépe. Je škoda, že ho Captaina neměl víc. No a ten bych dal asi do takovýho S-ka. Takže tady máme kompletní tier list, jo. Tady vám dám teda obrázek toho. No a můžete mi třeba do komentářů napsat, jak byste to hodnotili vy, jestli byste něco měli jinak, nebo co máte třeba stejně jako já. Někdy bychom si mohli udělat i další tier list těch obleků, třeba Spider-Man, ten jich má dost, anebo někdy i Ironmana, i když u toho to bude trošku těžší, protože všichni víme, že Ironman má asi 70 různých obleků, z toho většina z nich byly z Ironmana 3, kde se objevily jenom na ten poslední fight. Ale pokud byste chtěli víc takovýhle videí, tak rozhodně hoďte like, odběr, napište koment, video sdílejte všem svým kamarádům a zatím jako vždy, hezký český youtubersky, čau!